slíbil jsem, že tady opravdu budeme maličkou chviličku. Chceme vám jenom říct, co vlastně znamená tady to kolo štěstí, který teďka vídáte po celých Karlových Varech. A předávám slovo panu Radku Novotnému. Takže ještě jednou dobré odpoledne. Jsme rádi, že nám tady skupina Tajfun hezky zahrála, nechala nám malý prostor a my vás opravdu nebudeme zdržovat velmi dlouho. Možná jste zaregistrovali po Varech, je spousta těch koleček. My jsme těma kolečkama chtěli trochu upozornit na nás a i na neblahé jevy, které tady kdysi byly ve městě. To kolo, nebo ty kolečka jsou vlastně logem tohoto kola, našeho kola štěstí. A vlastně pomocí tohoto kola štěstí jsme si chtěli udělat trošku srandu z té naší slavné karlovarské losovačky a aby jsme byli taky trošku prospěšní, tak jsme sehnali pár drobných sponzorských darů, které jsme už nějaký vylosovali. Vylosovali jsme jeden stojan na kola před městskou knihovnu, vylosovali jsme koš pro disc golf, který byl věnovaný základní škole v Tunicích. A dneska bychom vylosovali ještě jeden koš, protože máme koše 2 a ještě nám zbyl jeden stojan, takže bychom vylosovali ještě jeden stojan a to je v podstatě asi všechno. Tím bychom možná ukončili celou tuhletu akci, která se jmenovala Karlovarská losovačka na ruby a to je asi všechno. Ať už se žádná losovačka zkrátka nikdy neopakuje a já tohle považuji za derniéru naší i celkově losovačkové éry. Takže v tento okamžik bychom vylosovali, kde bude umístěn ještě jeden koš na disc golf, nebo která škola by měla tento koš udržet. A protože tady máme teda spoustu zájemců, vy to nevidíte, ale to vůbec není podstatné, jestli to vidíte, protože my to vylosujeme tak, jak to má být. Takže nebude losuj. Se blížíme. Ještě kousek, bude vylosováno. To bude správně, Libore? Ano. Takže dneska jsme to vzali i bez notáře, kterého jsme měli minulé bez notářky. Libore, jak to dneska je? Takže dneska jsme vylosovali diskový koš, obdrží opět základní škola Tuhnice. Takže to je dobré, že se nám to opakuje, že pořád ten, kdo jednou vyhrává i po druhé. Takže zkusíme teda ještě ten stojan na ty kola, ovšem doufujeme, že teda nebude mít Karlovarská knihovna na stojany, že tentokrát to bude trošku jinak. Dáme. Tak, už to bude. Tak, už to dopadlo, nebo je? Stojan na kola vyhrálo stanoviště u Mlýnské kolonády. Takže až pojedete někdo v Mlýnské kolonádě na kole, tak si vzpomeňte, že tento stojan byl vylosován právě dneska zde a tady. A tím jsme to možná opravdu ukončili, opravdu to má být definitivní rozloučení s losováním v Karlových Varech. Užijte si dnešní odpoledne, náš lídr Roman Maleček vás rád obslouží a protože každá správná strana má předvolební guláš, tak i my jsme vám ho dneska připravili, takže se nestyďte, zajděte si pro guláš, možná, že vám bude donesen až ke stolu. Takže ještě jednou děkujem a bavte se. Děkujem.